Krásný den, je 20. června 2021 a povídání o mirtě. Tady mám krásnou velkou rostlinu mirty a tady v tomto skleníku prodejním dřív to vypadalo úplně jinak a můj otec tady při této stěně pěstoval mirty a jezdili si pro mirtu. Zákazníci, takže stříhal mirtu. A když byla nějaká svatba někde, tak otec dělal svatební kytice a prodával i tady tu mirtu. A dnes, to bych vám chtěl trošku něco připomnět, když je svatba, tak se používá umělý buksus, anebo buksus ze hřbitova. No dovedete si představit, že nevěsta nebo ženich mají buksus ze hřbitova nastříhaný a mají to ženi v klopě a nevěsta to má na šatech a svadebčani mají buksus ze hřbitova, no to je katastrofa, anebo umělý. Takže takhle, když máte doma děvčata nebo i kluky, kupte si mirtu, pěstujte si ji doma, protože mirtu dneska nikde neseženete. Dneska je to úzkoprofilový zboží, možná i podpultový. A nikdo o tom nemluví, že mirta se dřív dávala svadebčanům na klopy. Dneska se dává buksus ze hřbitova. Hrozný, hrozný. A já tady mám plno buksusu mirty, tak přijďte a já vám prodám. A vy si můžete připravit sazení, utrtu mirtu, pak to ostříháte úplně nakrátko, se to dá zestříhat a ona zase obrazí. A no, takže mirta by měla být. A protože všimněte si, že mám tady trikoloru, o rodiče mě vychovávali k vlastenectví a o tom vám jednou taky povykládám. Co to je být zodpovědný vůči státu, vůči dětem, vůči vnoučatům a vůči této zemi. Protože to, co se teď děje, je katastrofa. Ale já jsem odbočil, takže nádherná mirta tady přijde ostříhat. Nejraději bych to ostříhal na nějakou svatbu, ale já to budu muset ostříhat a vyhodit. A tady jsou sazenice, který si můžete nakoupit. Tak to je všechno a já se těším v Boskovicích. Naschledanou.